Krásný den, já vás moc zdravím a ještě dneska se spolu podíváme na téma empatie. Je to téma, které vás baví, které vás zajímá a je to taky téma, které je ale dost citlivé. A to z toho důvodu, že se mnou sdílíte, že vlastně sami máte třeba s empatií problém. Buď to vůči sobě, vůči svému okolí, anebo právě vůči dětem. Ono, když ty děti čekáme, tak si většinou představujeme, že všechno půjde jako po másle, jo? Že my se přece na ně napojíme a budeme spolu jako komunikovat a třeba tak nějak jako tušíme jak. Jenomže pak se ty děti narodí a v nás vlastně vyvstane celá řada věcí, které nemáme ještě ale vůbec zpracovaný a vůbec nás to nenapadlo a až ty děti to otevírají. Čím jsou ty děti starší, tím víc toho otevřou a tím víc je to bolestnější často. A někdo to má tak, že má hned na začátku to velmi náročný, zažila jsem to tak já, ale jako kdykoliv může přijít cokoliv novýho. No opět myslela jsem si, jak už jsem prošla nějakou cestu a jak už to bude teďka jenom zalitý sluncem a pak se mi narodila moje druhá holčička a já jsem v určitý první najednou necítila vůbec to, co dřív a potřebovala jsem se v následujícím třeba půl roce učit znova jí mít ráda a bylo to pro mě nesmírně jako těžký a tam zase ta jako empatie úplně jako nebyla pro mě dobře proveditelná. A bylo třeba fakt se všechno znova učit se znova jí mít ráda, učit se znova s ní komunikovat. A učit se znova, že když mi něco vadí, je to situace, ne chování dítěte. Najednou jakoby všechno se mi vymazalo z té hlavy a bylo třeba začít jít jako hodně do hloubky a začít vnímat tu sílu toho, co jsem si prožila já v dětství, ale taky, co se můžu všechno naučit o dětském mozku, což samozřejmě potom zrcadlí i ty moje pochody, ale zároveň i o té komunikaci s dětmi a prostě ta psychologie celkově mě velmi, velmi baví. Takže to je tak jako na úvod, proč vlastně pro mě to téma tak klíčový a proč ho řeším s klienty, protože my si prostě často fakt myslíme, že to všechno máme vlastně pod kontrolou nebo v pohodě, že není co řešit. Ale pak, když spolu mluvíme o konkrétních situacích, tak najednou zjišťujeme, že ono to zase až tak úplně pravda není a že je pořád co řešit. A pokud se bavíme o té empatii, tak prvních 5 let života je pro děti velmi zásadní. A to z toho důvodu, že se formuje u nich povědomí o sobě. Taky si nastavují vztahy k sobě a ke svému okolí. A učí se, jaké mají pocity oni a jaké má pocity právě to okolí. To chápání vlastních pocitů je nesmírně jako zásadní, opravdu klíčový pro rozvoj emoční inteligence a proto, abychom měli nějaký zdravý pojetí o tom, kdo jsme my, jakou máme vlastní sebehodnotu a sebedůvěru v sebe. A myslím si, že nejeden z nás si v dospělosti vlastně naciťoval nebo naciťuje, že má vlastně se vším s tímhletím problém. Že sebehodnota, nějaká jako sebedůvěra, že je to něco, co nám úplně není vlastní, ale ono by mělo být a mohlo. Ale zase, jakkoliv to dělali naši rodiče s láskou a nejlíp, jak dokázali, tak prostě neměli informace, které máme my teďka. Třeba vývojová psychologie není tak stará, aby zvlášť bez nějakého internetu a podobně, aby pronikla do té společnosti. Když se podíváme i na to, v jaké společnosti jsme vyrůstali, jo, nebo naši rodiče v dobách socialismu, kdo mohl nějakým způsobem vybočovat, kdo se mohl nějak víc ptát a podobně, a ne každý. A ne každý si to hlavně dovolil. Tam potřeba té konformity, kterou jsme tu taky zmiňovali, a tak ta tam hrála zase klíčovou roli. Jo? Takže být konformní, moc nevybočovat, moc to nedělat jinak, radši plout s tím jako proudem. A tady se mi líbí jaký to japonský přísloví, nebo že s proudem plavou jenom mrtvý ryby, tak pod to bych se podepsala. My prostě máme najednou volbu. Samozřejmě je mnoho směrů, který řeší výchovu dětí a podobně, ale pokud se bavíme o nějakým jako vědomým a respektujícím rodičovství, tak se ve finále ty směry velmi jako protínají
Ale co je pro mě jako klíčový je, krom toho, že se učíme, jak s těma dětma komunikovat, tak my se hlavně učíme chápat ty vývojové fáze, ty procesy v tom mozečku a osvojit si je, nejenom si to jako jednou jde vyslechnout, ale chápat potom v té situaci, která je fakt jako náročná, abychom najednou dokázali si říct, dobrý, tak teďka je spodní část mozku zatížená, nepropojuje se to do té vrchní části mozku, to dítě vlastně, není to něco, co máme jako přežít. To vůbec ne, ale máme v tom vidět ten vzkaz toho dítěte. Já si tady s tou situací fakt nevím rady. A není cesta to dítě zlomit, nějak vohnout, manipulovat s ním, to vůbec ne. Ale hlavně my to často ani jako nechceme dělat, ale pak nám nedochází, že to děláme. Že ta výchova, kterou jsme si my prošli, tak měla tak zásadní jako vliv na nás, že my potom prostě manipulujeme, útočíme, znevažujeme ty děti, aniž by nás to napadlo, ale že to děláme. Zkuste si poslouchat, co říkáte. Ty slova jsou nesmírně jako důležitý, ale dobrý, no, tak slova ano, ale nejvíc, pokud se zase bavíme o empatii, o nějakém jako prožívání pocitu, tak nejvíc stejně vzkazujeme té druhé straně skrze nějakou neverbální komunikaci, jo, skrze nějaký zvuky, postoj a celkově. Takže, a samozřejmě výraz. Takže je nesmírně důležitý, abychom vnímali tu komplexnost jako toho rodičovství. A já jsem přesvědčená o tom, že každý rodič by měl mít možnost se vzdělávat podle svých možností, podle toho, s čím souzní, ale určitě to nenechat jenom tak, že narodilo se mi dítě a teď to nějak jako přetrpíme, všichni to přetrpěli. Tak jo, dobrý, všichni jsme to přetrpěli, ale co si teďka řešíme v dospělosti, jo? Co jsou ty naše různý limitující přesvědčení, strachy a postoje, který nám ale vůbec neslouží. A teď jako to je ještě jako jeden rodič a my jsme zpravidla 2 ty rodiče a teďka si do toho rodičovství přinášíme obrovské množství různých trápení a traumat a postřehů, které bychom úplně nepotřebovali. A do toho zasahuje nějak naše okolí, byť to zase myslí nejlíp, jak dokáže, protože prostě má třeba strach, protože má třeba strach z novýho, nebo o nás, o ty děti a podobně. Ale nepomáhá to, strašně moc to nepomáhá a pak dochází k těm situacím, že ty děti jsou dnes a denně zaplavovány stresovými hormony, ale nemají tam tu pomocnou ruku, a není to přirozená frustrace, ale už je to něco, co jako deformuje jejich mozek a vývoj jejich mozku. Tedy pak právě i tu empatii. Takže všechny cesty vedou zpátky k té hlavě a k té komunikaci. Fakt pojďme být vědomými rodiči a ať už to bude se mnou nebo s kýmkoliv jiným, tak ale fakt jít jako do hloubky toho tématu. A ve chvíli, kdy cítím, že mám na to kapacitu nebo že nějak jako mě to volá, tak si to fakt dovolit. Protože jako ty děti budou malí jenom jednou. A pak prostě vyrůstají a už si nesou různý vlastní bloky, limity, ale hlavně ten vztah už potom jako nejde napravit úplně moc dobře. Jde samozřejmě vytvořit třeba nový vztah s rodiči, se kterými jsme si nerozuměli, ale jako je tam ta bezmezná důvěra, je tam jako opravdu to sdílení těch pocitů, zpravidla ne. Tak to jsem se trošku rozmluvila, půjdeme dál. A chtěla bych říct, že ty děti, u kterých se rozvíjí emoční inteligence, tak jsou zpravidla oblíbenější v kolektivu. Z logiky věci jsou víc empatický, to znamená, že líp řeší konfliktní situace. Sama jsem to zažila. Moje dcerka půjde teďka do komunitní školy a tam jsem viděla, a teďka tam budu mít k dispozici, budu tam pomáhat 2 odpoledne vždycky v měsíci, to znamená, že tam budu i v kontaktu s těma staršíma dětma, což je teda pro mě velmi cenný. A viděla jsem tam, jak se řeší konfliktní situace. Tyhle ty děti jsou vedeny v duchu právě nenásilné komunikace a podobně. A oni umí sdílet svoje emoce, umí o nich mluvit, umí si se vymezit si zdravě hranice a podobně. Takže všechno to, co my teďka řešíme v dospělosti, tak oni to už umí od toho dětství a jsou k tomu vedený. A to je fantazie. Ty dětičky se líp rozhodují, jak budou jednat. Umí nějak jako líp napravit nebo líp se jim právě rozhoduje třeba o tom, jak budou napravovat tu danou situaci. A taky dosahují lepších studijních výsledků a to navzdory tomu, že mají třeba stejný IQ jako jejich vrstevníci. Jo.
Tam je prostě důležitý, že ten emoční mozek tam hraje, nebo ta emoční inteligence hraje jako zásadní roli v našem životě a velmi nám zkvalitňuje způsob života. Aby se to dítě dokázalo naučit jako nějak vcítit do pocitů druhých lidí, aby se u něj rozvinula empatie a soucit, tak je třeba mít určitě zdravý mozek. Já už jsem s váma sdílela, že 10% empatie je nám vrozená zhruba tak z 10% a zbytek je výchova. A vlastně, kdy se tohle začalo zkoumat, bylo v případě, že docházelo k nějakým nehodám a poškozením čelních laloků, které jsou právě zodpovědný za tu empatii. A tady se prokázalo, že člověk, který měl poškozený ty čelní laloky, tak vůbec nebyl schopen rozeznat nějaký emoční náboj sdělení. Takže pokud bych řekla děkuji zlostně, nebo soucitně, nebo jako laskavě, anebo bych chtěla být třeba sarkastická, tak ten člověk to ale není vůbec schopen rozeznat. A vy zase třeba sdílíte, můj partner vlastně vůbec není empatický, vůbec to jako nedokáže. Tak on za to ale nemůže, jo? Jemu se prostě v dětství nerozvinuly tyhle ty důležité funkce a teď je pro něj jako důležitý, aby vědomě s tím pracoval, aby se to fakt jako znova učil. Skvělý je, že mozek je plastický a dá se prostě různě formovat. A jasně, pokud už jsme v pokročilejším věku, tak to učení je mnohem náročnější. Ale prostě tam, kde je vůle, tam je i cesta. A já si myslím, že právě díky plasticitě mozku je naprosto fantastický, že můžeme prostě pořád růst s těma dětma a nemusíme se zaseknout v tom, co známe, co nám neslouží, ale co na ty děti jsme schopni používat, když prostě nevíme, jak jinak. A když se podívám ještě na ty mozkové struktury, tak bych ráda zmínila jednu věc, a to jsou zrcadlové motoneurony. To je něco, co se propojuje se zrakovým centrem a s limbickým systémem. A ten můžeme nazývat zase emoční mozek. Proč je zmiňuju? Protože ty zrcadlové motoneurony, díky nim právě vnímáme ty emoce. A díky nim třeba už kojenci vnímají emoce maminky už v prenatálním období, ale i prostě maličkatý miminka, tak vnímají rozpoložení maminky, akorát si to vztahují k sobě, ale vnímají to skrze tyhle ty motoneurony. A zase, budu se opakovat, ale my jsme ty, kdo hrajou zásadní roli v tom, jak dobře budou tyhle ty motoneurony fungovat. Tím základem je jednoznačně podpůrné prostředí, a díky tomu se právě rozrůstá taková síť, spojení, který nám pomáhají být empatičtí. A tady se zase vracím k tomu, pokud o někom budeme tvrdit, že není empatický, už jsme to my nebo kdokoliv jiný, on za to jako nemůže. Jo? Pokud se mu to nevyvinulo v té hlavě, tak pokud na tom vědomě nepracuje, tak těžko my to nějak jako ovlivníme. Dost bych se vyhnula tomu, abychom to nějak jako soudili, spíš bych třeba podala pomocnou ruku nebo dala nějaký jako vhled, jak s tím můžeme pracovat. 90% empatie je dáno výchovou a to je tak zásadní číslo, že si myslím, že není co dodávat. Já jsem zmínila třeba zdravý mozek jako základní nějakou podmínku pro rozvoj empatie a určitě potom je důležitý porozumění vlastním pocitům. Čím větší škálu těch emocí já mám, tím více dokážu vcítit do druhého člověka. Takže pokud třeba někdo tady říkal, hele, Renče je empatická, dokáže se tady s tou situací nějak popasovat nebo nějak odpovědět slušně, je to o nějaký vědomý práci s emocema, s vlastníma emocema, ale i s tím, jak asi se cítí ten druhý, nebo jak prožívá tu situaci ten druhý, co zatím asi může být. Já nikdy nikomu nevidím do hlavy, ani bych se netroufala říct, že jo. Ani těm dětem. Já nevím, co reálně prožívají, ale můžu na základě nějaké vlastní zkušenosti s tím pracovat. Můžu o tom mluvit s těma dětma a to je nesmírně cenný. A pokud s dětma vlastně znakuju od malička, tak určitě využívám znakování především, nebo velmi jako zásadně ke sdílení emocí. K tomu, abychom sdíleli, jak to prožíváme, ten život a ten svět tady, protože díky tomu se s těmi dětma fantasticky napojujeme. Ale to, co teďka úplně nepatří. Tak,
Pokud se my zlobíme, tak právě díky těm motoneuronům, tak vlastně to samé cítí i ty děti. Jo? Pokud se trápíme, cítí to i ty děti. Kolem 1 roku života, tak se u dítěte rozšiřuje spektrum emocí a některé ty děti, zvláště potom třeba ty znakující, tak tam se děje to, a já jsem toho byla svědkem, že třeba se rozvíjí i soucit a snaží se to dítě řešit tu situaci. Kdy někomu jinému v té situaci není vlastně dobře, tak to děťátko se snaží hledat cesty po svým. Jo? Ono ještě nemá vyvinutý dostatečně mozeček, takže ono třeba nevyřeší tu situaci tak, jak bychom ji řešili my dospělí, ale je tam znát opravdu ten veliký posun. A do těch 3 let věku života ta dětičky projdou obrovským vývojem. Oni na začátku začínají úplně jako bez ega, jsou přece jenom s náma, jsou naší součástí, jo? Jsme takový ty spojený nádoby a pak začínají být hodně egocentrický, takový to samo, znáte to. A prožívají velmi silně a vnímají velmi silný emoce. A později, potom třeba 3. roce života, zase plus minus, tak ty dětičky začnou vnímat už složitější nějaké jako procesy. A zase se vracím k tomu, ale potřebují mít to podpůrné prostředí, potřebují vědět, že to, jako co mají vnímat, jak to mají vnímat. Že to, že my se zlobíme, neznamená, že je nemáme rádi, ale znamená to, že třeba teď se jako v té situaci úplně nevíme rady a o tom to je. Takže čím víc budu já empatická ke svému dítěti, tím víc bude empatický dítě ke svému okolí, ke mně. A je to pořád to samé dokola, ale je třeba na tom opravdu jako pracovat.